Jindřichu, musím se ti smát. Chudne ti hrad, ty máš hlad. Neumíš královat. Jindřichu. Jindřichu, probuď se, strašej. Co, kde, jak, máš, proč? Má to hlas tvého lakomého otce Maximiliána. Ale prosím tě, uklidni se. Něco se ti zdálo. Nic se mi nezdálo. Ale, já jsem nespal. Ale bože, tak spí. Ty tak nespí. Jenom dělej, že spíš. Ano, dobře. A třeba to uslyšíš taky. Jindřichu. Musím se ti smát. Slyším mě ti hrát, ty máš hlad, neumíš královat. Co? Jindřichu. Je to jeho hlas. Je to on. Je to on. Je to on. Nechoď tam. Tak tohle už si snad trošku přehnal, nemyslíš? Chceš mě trápit ještě víc? Celé královské jmění si nám projedl, nebo někde zašantročil. Kdyby se tak nebyl spal, tak by na tebe nespadla postel z nebesy a mohl si tu ještě být. Měl si všecko a mě si nedal nic. A teď se mi ještě budeš posmívat? Když je král Dubrák napodané, tak sám toho moc nedostane. Mlč, já musím. Já mlčím, já nic neříkám. To říkával váš neboští otec, král Maximilián. No a já ti zase říkám, i když jsem možná moc velký dobrák, že se strašit nenechám. Co je to? Co je? Kdo tě straší? Já ne. Já jsem to taky slyšel. Fuj, mami, ty jsi mě vyděsila. No vidíš, a to jsem jenom promluvila. Ono se to na nás chrtalo. Jo, ale straší to jenom mě a jeho matku. Moje matka je 30 let nebožka. Jo, ale prosím tě, jeho matku. Jeho matku. Moje matku. Já jsem matka. No, jeho matku. Moji matku. Jistě, já vím, no. No, pojď sem. Co? Pojď sem. Něčí matku to prostě straší. Pojď sem. Ale staříček. No. Tě mývali moc rádi. Říkávali, že budeš po něm. Po něm? To snad radši ne. Chůvo, mě už to nebaví. Mě taky ne, princezničko. Jenže když ti královský mudrc předepsal hrát, člověče, nezlob se, tak hrajem. Házej. Hrajeme to už rok, den co den. Jo, Pavlínko, je to smůla, že ses narodila až jako sedmá dcera krále Milivoje. Žádné velké vyhlídky na věno ani na dědictví nemáš. Tak hraj, ať si dokážeš smířit s tím, že každý nemůže vyhrát. Jestli jsi všimla, tak už hodně dlouho nebrečím, když mi vyhodíš figurku. A nevstekám se, když prohraju. To je dobře. Člověk se musí umět smířit s tím, že jeden v životě dál doskáče a druhý toho zase víc odskáče. Ale podívej, i ten, kdo nevyhraje, doskáče aspoň někam. Padne mu třeba jen jednička. Ale nula na kostce není. Kdybych tak věděla, co mi padne v životě. Opravdu bys to chtěla vědět?
Slunce, mrak, chatrč, hrad, motýl, netopír, prsten. Zdraví, soužení, bída, bohatství, obavy, oslavy, krása, žal. Hoď kostkou, uvidíš, kam ti padne a kolik ti čeho odměří. Milý synu, já asi opravdu neumím vládnout. A tak odjíždím s tvou matkou na letní sídlo. Na celé léto? Chceme si tam v klidu užít podzimu života, víš? Ano, takže nás nečekej ani v zimě. Třeba to tady na hradě zvládneš líp ty sám. Jsi mladý. Počkej, počkej. To chci říct, že si místo tebe mám sednout na trůn. Ale sednout si můžeš kam chceš. Sezení je na tom králování to nejjednodušší. I když náš trůn zrovna moc pohodlný není. Ale jak mám královat bez korunovace? Podívej se, Jindřišku, pojď sem. Podívej se. Podívej. Naše království je malé, chudé, s nikým neválčíme, do ničeho se nepleteme, takže může být každému úplně jedno, jak to u nás na hradě chodí. Nebo sedí. Korunovace by nás stála moc peněz. A ty my nemáme. Ale korunu ti tu nechám. A tady máš i mou korunu. A drž se. Jindřišku, chce to hlavně rozhodnost a nestrácet hlavu. Abych si měl na co posadit ty koruny. To chápu. No vidíš, takže jsi na to přišel. Tak, jdeme. Pána, pána Jindřišku. Oh, jdeme. Veličenstvo. No. Všechno jsem to svázal. Hoďte to na mě. Já to unesu. Mám sílu jako mladý slon. Na mě, na tebe říkáš, na tak, hezky. No, no. Vy jste to na mě hodil. Vy jsi říkal, abych to na tebe hodil. Ale ne, všechno. Jindřišku, Amo se ti tu nechám. Ten ti se vším pomůže. A drž se. A Amo si, stůj při něm věrně. Je, že to taháte, já bych vám to vzal. No, Amosi, a je to na nás. No, teda musím ti říct, na tom se vážně moc dobře nesedí. Ale sedíte krásně. Děkuju. Takhle umí sedět málo kdo tak hezky, jako vy tak přirozeně. Jasnost, já jsem se jenom chtěl zeptat. Ano. Jsem váš lokaj, kucha, sluha, pradle na domovnice, chůva, lazebník, stolník, pistolník, štolba, páže, sokolík. Ale chtěl jsem se zeptat, kdyby přišel někdo jako úplně cizí, nemohl bych si říkat rádce. Že byste mi říkal můj rádče, něco jako vezír u sultána. Ono to přece jenom zní lépe. Ale jo. Je. Proč ne? To mám radost. Já teď vlastně taky nevím, kdo jsem, co jsem. Ale já musím. Pojď se. Kdyby se někdo ptal, kdo je na hradě. Ano. Řekni, že král. Ale proč král? No, zní to taky lépe. Pravda. A hop. Prozrať, kostko, co se má stát, kde bude žít, kudy se dát. Podívej, hrad a dvojka. Hrad a jen dva dny cesty vzdálený. A ukazuje to ke dveřím, takže směrem na východ. Prozrať, kostko hranatá, je ta cesta klikatá. Čtyřka, co to znamená? Jedna a dvě, to znamená, že to půjde jedna, dvě. Tři to je cesta rovná. Šestka je obr v cestě, nebo taky drak. Je. Čtyřka. Nějaká příšera se ti připlete do cesty, ale co to bude, nevím. Hlavně, že to nebude drak. Draku a pavouku se štítí. Tak.
tak dál, povídej. Kostko, ví tvá hranatá hlava, kdo ji v tom hradě očekává? No. Pětka. Princ. Princ? Opravdu princ? Ty, Kostko, jen ty jediná víš, jaká ji čeká rodina. Jednička? To asi nebude žádná sláva. Naopak, Pavlínko. Jednička to znamená rodinu, jedno tělo, jedna duše, jak se říká. A to bych ti přála. Dobře. A teď... To... Teď víš. Aha. Prozraď, Kostko rohatá. Bude chudá či bohatá. Šestka. Budeš bohatá, bohatá. Ale já chtěla vědět, jestli budu šťastná. Jo, Pavlínko, to už záleží hlavně na tobě. Kostka neví, co všechno ke štěstí potřebuješ. Tak ti děkuju. A měj se tu moc hezky. No počkej, musíme hrát, kam jdeš? 2 dny na východ. Říkala jsi přece, že záleží hlavně na mě. Představte si, vyřezal jsem si z Olše brýle. Skál jsem tam nedal a je přesně pěkně vidět. No, představte si, já kvůli rád si, abych vypadal důstojně. Neměl jste pocit, že předtím někdo klepá? No vždyť ti to celou dobu povídám. Že někdo klepá? Ano, že někdo klepá. Jak jsme se dohodli? Jsem tady jen pro toho, kdo chce mluvit s králem. No jistě, no. Vím přece, kdo jsme. Aho. Dále! Račte do hradu, dále! Prosím, vstupte! Jsem rádce, nejvyšší rádce, něco jako sluha u vezíra. Sluha u sultána vezír. Vaše přání? Jsem posel Spolku svobodných princů. Z průvodce po hradech a zámcích víme, že zde žije princ Jindřich, dosud svobodný. Ne, tady nikdo není. Není možná. Je možná. Není možné, aby tu byl. To je prostě nem... Zase stojí. Je. A myslíte, že je možné, aby v průvodci byla chyba tisku? Já prosím nevím. Já chyby nedělám. Já se v chybách prostě nevyznám. Opravdu? Opravdu ne. No i náš spolek se snaží zabraňovat chybám. Vy jste takový hezký. Řekl vám to někdo cestou? I zvíře no. Máte hezké. To jsou uši? Uši. A poslyšte, prosím, náš spolek se snaží zabraňovat chybám svobodných princů. Vy jsou totiž velice, velice ohroženým druhem. Představte si, že po nich všude chtějí, aby bojovali s draky. Ale plnili 3 nebezpečné úkoly. Opravdu. Kvůli pyšným princeznám se vydávali za pasáčky vepřů nebo zahradníky a riskovali tak bodnutí jedovatým trnem nebo hmyzem. Tak dost! Já tohle poslouchat nebudu. Já to klidně řeknu sem do toho kornoutu. Tady žádný zahradník, žádný pasáček, natož vepř ani princ prostě není. Stačí! No, ale já jsem zmaten, dezorientován. Já nevím, co říci.
Já jsem rádce. Já vím vždycky, co mám vzít si. Princ tu? Není? Ale no vždyť vám říkám, že není. No kde by byl? Máte ho snad pod suknicí? Nebo je tady pod sedlem? Nebo zvíhnou? No, to není. Pod druhou, nahoru. Počkejte. Taky není. Stvrdíte no, tak, mi to. Máte? Nebo snad mi to podpisem. Aby mi bylo uvěřeno. No, no, prosím, to je maličko. Kde pak mám toho? Tak. Zde. Já si dělám inkoust z tchoří žluče. Oho. Co podepíšu, nehledám, to vyčichám. Děkuji. Jde totiž o veliké jmění. Prosím. No, princ, kdyby tu byl, jakože tu není, jak jste mi právě stvrdil, by dostal od našeho spolku 5000 zlatých. Prosím. Což by mu umožnilo pohodlný život. Je. A uchránilo by ho to před nějakým riskantním žením. Je. No, vidím, že máte svých starostí taky dost. Pozeptám se ještě někde jinde. Jasnosti! My, teda vy jste tomu dali. Je? Co je s tebou, Amosi? Kdo byl ten hezky vypadající člověk? Snad tě neuhranul. Vy se teda budete zlobit, představte si. Kdybyste byl princ a k tomu navíc ještě svobodný, tak by vám teď právě v tuto chvíli předával posel svobodných princů 5000 zlaťáků. Je? Což? Ale vždyť jsem princ a ženatý taky nejsem ani se závazky, tak proč mi je nepředává? No nemůže, protože já jsem mu řekl, že tu žádný princ není, protože vy jste mi řekl, abych mu řekl, že je tu jenom král. No tak vidíte. To snad není pravda. Na koně! Ale žádnýho koně nemáme, tady byl jenom osel a toho měl ten posel. Víš, jak by ta suma pomohla našemu schudlému království? A ty si těch 5000 vymeteš z hradní brány. Ale já nic nevymetal, nemáme ani koště. Hlavně, že si říkáš rádce. Ale to nestroskotalo, prosím, na tom, že bych říkal já, že jsem rádce. To stroskotalo na tom, že jsem mu říkal to, co byste říkal mi, abych říkal já. Je. Ale je tady určitá naděje, že se posel vrátí. Proč by se vracel, prosím tě? Až zjistí, že na všech okolních hradech mají jenom holky. No děvčata, ve smyslu princezny. No jo, to je pravda. Pojď se vám nosí. Usek vám. Pozor! No, proč jste mě nezachytil? Já jsem se snažil. Amosi, jestli se posel vrátí, omluvíš se mu, že si třeba blouznil z hladu. Tu šanci nesmíme pustit. No jistě. A proto ti poroučím a nařizuji. Dokud se posel nevrátí, budeš ostražitě bdít nad tím, abych se nějak neuváženě nezamiloval nebo neoženil a nestratil tím na zlaťáky nárok. Ano, nikoho k vám nepustím. Dobře. A hop! Ne! To zas ne! To se nám přece vymstilo. Teď naopak vpustíš každého. Ať hledá prince, krále, nebo třeba královnu. Rozumíš? Nerozumím, ale spolehněte se. Dobře. Díky, Amosi. Jasnosti. Já vím, že bych každého k vám měl pouštět, ale tuhle osobu bych vám raději opravdu nepustil. Už i ty začínáš s tím, že tady straší. Tak co je tam, bubák? Ježi baba? Není ani ohnivý pes Carda, ani žába Máňa, ale nějaká princezna. Princezna? Mi to z hlavy vypadlo. No tak, nestojíte na tom, Pavlína. No tak, čeho se bojíš? Splň rozkaz. Jenomže já mám ty rozkazy dva. Když je to na tebe moc, otevřu sám. Fanfár. Máte kolíček? Já to bez toho nesvedu. Tak,
Vítejte na hradě hostýně. Princ. Jestli si přejete, tak princ. Mám ještě hrát. No já vím, no není to ono, ale já v tomhle vlhkém vzduchu neudržím tón. Pak je nás možná taky málo. No co málo, když jsem vlastně sám. Ale když nás bylo 500, to utíkali lidi až z Chebu. Tak to jste vy. Vy mě znáte. Nikdy jsem vás neviděla. Princ má na mysli, jestli ho neznáte z té knihy, z toho průvodce, kdo je kdo na českých hradech tvrdých zříceninách. Ne. No, když už si tak hezky povídám, chtěl jsem si jenom dotázat. Neviděl jste náhodou cestou osla? Nepotkal jste osla a na něm posla? Takový milý, hezký člověk odjížděl od hradu, nebo se možná zároveň vracel, i když to jde těžko. Ten osel nebyl, to nebylo možné v širé krajině přelenu. Ten vám měl uši, jak držadla k trakaři. Nikoho jsem nepotkala. Takže můj příjezd je pro vás zklamáním, princi? Ne. U nás se každý vítá. Jsem rád. Já bych byl daleko radší, kdybych se prosím od vás dozvěděl, jestli jste přijela jen tak náhodou. A možný! Promiňte, nebo jestli vás někdo poslal. Nepřijela jsem jen tak. Poslal mě k vám osud. Osud? To zní zajímavě. No jistě, ale řekl bych poněkud nejasně. Nemíním to vysvětlovat komořímu. Omlouvám se, já nejsem komoř, já jsem rádce, něco jako sluha vezír u sultána. Tedy ani vezírovi, ani sulcovi, prostě nikomu. Ona řekla sulcovi, hop, ale nechce se mi. Díky, princi. Ale ne. Nemohu to říct ani vám, nehodí se to. Podle dvorních pravů bych asi napřed všechno měla vysvětlit jeho veličenstvu králi. Prosím, ohlaste mě u něj. U krále? To není jen tak. Král má spoustu králování. Řeší jen věci, co se týkají války nebo míru. Ostatním se prostě nezdržuji. Tak to jsem tady zřejmě špatně. Ne! Neodcházejte. Nenechám vás jen tak odejít. Zařídím to. Mějte jen trochu trpělivosti. Ano, pojď. No, vidíte? Kdybyste se vydával za krále, jak jsme se původně domluvili, tak bylo všecko v pořádku, no? Co pak si neslyšel, že chtěla napřed prince a teď najednou krále? No aspoň vidíte, jak jsem to měl těžké já s tím poslem, jenom proto, že vy pořád nevíte, kdo vlastně jste. Já už ti taky nic nevyčítám. Nedá se nic dělat, Amosi. Okamžitě dojedeš pro mého otce. Ne, to v žádném případě. Nejedu, nemohu. Za prvé nemáme koně, za druhý, kdybych koně měl, tak jedu pro toho posla, co by je toho osla. A za třetí nepojedu nikam, protože mám dávat na vás pozor. A když vidím, jak ta princezna po vás divně zahlíží a vy, jak se díváte na ní. Jak se na ní dívám? No, tak jako divně. A to se k ní mám podle tebe točit zády? To by byla neslušnost a hloupost. A vůbec nechápu, proč mě chceš hlídat před princeznou, když ona chce mluvit s mým otcem, tvým králem. Jenže
Když pojedu pro jeho veličenstvu vašeho otce krále, tak s ním určitě přijde i jeho jasnost, vaše královna, maminka. Ano. A když si vzpomenu, jak touží, aby vás už viděla konečně ženatého, a teď tady uvidí tu princeznu, která je mladá, krásná, hezká, že milá. No jistě. Já jsem si taky hned říkal, že je hezká a milá. Ale odháněl jsem to od sebe kvůli tomu poslovi. Ovšem, když to říkáš i ty. Já to neříkám, já jenom říkám, co by říkala vaše milost královna matka. Ale říkáš to a máš pravdu. Jako obrázek. Přivez otce i matku. Ne, pro tátu nejedu. Ne, nejedu. Tobě nestačí, že jsi připravil království o 5000 zlatých? Ale dělám všechno jenom proto, aby jsme ty zlatáky zase dostali zpátky. Jo. A co když je princezna vyslaná spolkem pro podporu chudých králů a veze mu 6000 zlaťáků? Pak to prozradí a předá jenom králi. Teď mluv ty, chytráku. To je zajímavý, tak člověk mluví a není nic slyšet. Jakoby ze mě nic nejde ven. To se stane vždycky, když se poránu přejím chleba. Ale já mám nápad. Já bych se převlíkl za jeho veličenstvo vašeho pana otce krále. Vypadáme zhruba oba stejně bídně a aspoň se dozvím, co a jak je. Cože? Ty se chceš vydávat za krále? Aspoň na chvilku. A ještě k tomu za mého otce. No to je drzost. To je neslýchaná drzost. Buď rád, že se smíš vydávat za rádce. Za krále. Za krále se převlíknu já. No, to je nápad. A jste v pasti, jak stará baba v chrasti. Teď si představte tohle. Sedíte na trůně, vy princ, de facto jako král. A ona vám řekne, abyste vy jako král, ale de facto princ, poslal pro prince, teda de facto sám pro sebe. Co budete dělat potom? To se rozdvojíte nebo co? Když to bude zapotřebí? Tak jo. Dostal jsem dopis od syna, že se mnou chcete mluvit, jasná princezno. Ano, veličenstvo. Ale proč vám to syn píše v dopise? My spolu totiž momentálně nemluvíme. On mi tady načmáral pár řádků, nemá to hlavu ani patu, něco osudu. Osudu, o co? O osudu. Ano, o osudu. Přivedli mě sem kostky. Kostky, to slyším. Hazardní hry jsou nás zakázány. Hrála jsem, člověče, nezlob se. Krále oslovujeme jeho veličenstvo. Neříkáme mu člověče. Ale bylo to opravdu, člověče, nezlob se. Já se vážně nezlobím. On se nezlobí, co říkáte člověče, co to je? Tak dost. Řeknu to stručně a otevřeně. I když se možná budu červenat. Ale je čestné nic netajit. Nech nás o samotě. Já se o samotě bojím. Dobře ti tak. Posaďte se, princezno. Tak. Chůva mi věštěla z kostek, že po dvou dnech cesty na východ najdu hrad a v něm královskou rodinu, kde jeden za druhého i dýchá. A tam najdu lásku prince, štěstí a snad i bohatství. To je ohromné. A kolik dní cesty vám ještě zbývá? Jela jsem přesně 2 dny. Tady jsem. Počítala jste dobře? To je přece snadné. 1, 2. On za den nese pytel z brouky. Že, princezno, kostky nelžou. Kostky nelžou, ale ti, co s nimi metají, často švindlujou. Nešvindlovala jsem, ale možná jsem z nedočkavosti jela moc rychle a minula jsem ten pravý hrad, soudě podle princova zvláštního přijetí. Princ vždycky ví, co má dělat, že král? Proč jsi mi to neřekla rovno? Víte, jak by byl rád.
Jak to můžete vědět? Vždyť spolu ani nemluvíte. Mám tady přece od něj ten dopis. Tam o vás pěje úplné ody. Na pár řádcí škrábanice. On to dokáže načmárat. Třeba tady. Králi, vy někomu máváte? Ne, já se ovývám. Hezká. Roztomilá. Ale to není hezká a roztomilá, to je dneska a zabloudilá. Jak to můžeš přečíst tom fofru? A přece dokážu rozluštit synův rukopis, ne? Ale já jsem ho, prosím, učil psát a vím, jak mu to strašlivě nešlo. To dopadlo? Do dneška si plete s a z, místo sisel píše zizel. Kdybych tak věděla, jestli jsem na tom pravém hradě. Ano. Ne. Ano, já dojdu, prosím, on vám všechno hned řekne. Ne, ne, ne. Správně ne, nikam pryč. Chtěla bys ještě o tom promluvit s královnou, jako žena se ženou. S královnou? To nejde. My s královnou nemluvíme. Taky ne. Taky ne. Tak to je nejspíš se vším konec. To asi nejste ta rodina jedno tělo, jedna duše. Jsme. Možná víc, než byste si mohla myslet. A vy nad konec. A co kostky? Říkala jste, že kostky nelžou. To jste říkal vy? Já, že bych to říkal. To si nepamatuju. V každém případě je, myslím, rozumné, že jsem nechal nasedlat vašeho koně hlavou směrem z hlavy. Hlavní brány, vlastně ona jich ne je přeci jenom takhle. Pěkně bude připraven, vložíte nožku do čmenů, já nechám vystřelit zdělat a vyjedete z hradu jako cukrář Hampel z Brandýs. Ne, koně nech ve stáji a připrav papír. Budeme psát královně. Nestůj tady jako dub a pomoz mi do těch šatů. Ne! Seš přece můj sluha. Koukej mi to vzadu zavázat. Já jsem, prosím, sluha prince Jindřicha, to je pravda. Ale vy se tady přede mnou začínáte měnit v královnu. Ne? A ty jsi nikdy nesloužil? Ty jsi nikdy nezavazoval mašličky? Pravda. Jednou. No. O Vánocích. No, ale když se to král potom na Tří krále dozvěděl, tak mě zmlátil žezlem, že jsem do Velikonoc až na Velký pátek kulhal. No dobře, koukej doručit tenhle dopis. Ale kam? Hrad Hostín? A komu? Ne, nikdo jiný tu není. No ale co ta princezna? Kolem té právě velmi nápadně projdeš, aby si všimla, že neseš dopis mně. Dobrá. Královně. Jistě, já kolem ní budu chodit takhle v kruhu, jako kaneč v mlze. Určitě si mě všimne. Dobře. Nebojte se, já se vyznám. Takže já jí to dám. Kam lezeš? Kam to tu? Asi špatný směr jsem nabral. Taky ne. Co to dělá? Nemůžu se dostat z místnosti, kdy to vidí. Ale tam, tak aha, tudy. Seš ty hlubičko kropina, málem bych se prozrkl. Počkej, rádče. Nejsem rádce, jsem jen starý, vedchý sluha Ondřej. Byl jsi za svou hubatost zbaven hodnosti rádce a soudce. Nikdy jsem, prosím, rádcem nebyl. Vždycky jsem byl jenom sluhou. Jsem Ondřej, řečený vetchý. Rádce a soudce, ti byli velmi podobní. Tady jsme si, prosím, všichni podobní. Všiml jsem si i princ, i král. To mi nepřísluší posuzovat, ale my služebníci, to si všichni náramně podobní, kvůli šetření. Tady se jistě hodně šetří, ale co se ušetří tímhle? Paměť, paměť jeho veličenstva. Když veličenstvo vidí písaře, který vypadá jako já, a pak vidí lovčího, hned si řekne, to je někdo z naší společnosti, od hradu, ze služebnictva. A tak mu ušetříme paměť. Zvláštní.
Ano, ale teď už odpuste, spěchám. Zprávy, které nesu, jsou příliš těžké. Těžké jako závažné. Ano, například zde ten telegram. Dýchnul jsem na něj, že se rozlepil, snad ho mohu přečíst. Dostavte se okamžitě za účelem zabití zlého nebezpečného draka. To sem chodí prakticky každý týden. To je princ tak udatný drakobijec. Ale vůbec ne, on to ani s mečem neumí. Tuhle chtěl na turnaji mečem slavnostně zamávat a málem si usek patu. Ale to víte, všichni o něm vědí, že se ženit nechce, že je spíše na draky, tak ho zvou na tuhle tu práci, protože žádná princezna pod něm nebude truchlit. Žádná. Žádná. A to není prince Jindřichovi líto. No, tak to víte, někdo má princezny, on je spíš na ty draky, takže jestli čekáte na ní, nečekejte a utečte pryč. Nemohu odejít, čekám tu na královnu. Král už jí totiž o mě napsal dopis. Je, tak to bude tenhle. Ten je opravdu také, ale příliš těžký. Co může být v dopise těžkého? Pomluví, král pomluví každého, i lesní studánku, i pěšinku. Určitě vás píše, jste troufalá, hubatá. A pokud je o vaši krásu, že vypadáte jako bečka vystrčená z zemníku, já vám radím dobře, bič a pryč, je, je. Vaše veličenství. Dovolte, ale... Dovoluj, říkaj mi, matko. Proč, matko? Chceš si přece vzít mého syna. Máš mé požehnání. Všechno vím z králova dopisu. A jak to můžete vědět, když vám ten dopis teprve nesu? Král mi naštěstí poslal ještě jeden poštou, protože tě zná, ty loudo. Král mě v tom dopise nepomlouval. A proč by tě pomlouval? Třeba, že jsem hubatá, troufalá, že vypadám jako bečka vystrčená z dřevníku. Jako bečka vystrčená z... Zatroufalost se nepomlouvá. Zatroufalost se trestá. Ale to není tvůj případ. Ty jsi, děvenko, krásný dar osudu. Jste tak hodná. Ano. Vlídná. A hezká. Hezká jsem. Když jsem viděla jeho veličenstvo krále, ano, hned jsem si říkala, jak se mu princ podobá. Teď však vidím, že se ještě víc podobává. To víš. Král má vousy. No. Já a syn je nemáme. Ale úplně nejporodnější jste se vy s králem. Jako byste si z oka vypadli. Jo. No, to víš, v mládí jsme si padli do oka. A tak teď jsme, jako bychom si z oka vypadli. A oba jste ke mně stejně srdeční a milí. Škoda, že v tomhle se vám princ nepodobá. Co to? Tvářil se, jako by ho vyrušila. Byl nějak zmatený. Koktál. Jo, co se dá dělat? Teď mi sluha řekl, že se nechce ženit. Že se radši pere z draky. Sluha nic neví. Já tě ujišťuju, že princ se ženit chce. Čekali na tu pravou. A to už jsi ty, Pavlínko. Miluje tě. Víte to jistě. Vím to jistě. Když spolu ani nemluvíte. No, abych to nevěděla. My jsme jedno tělo, jedna duše. My spolu ani mluvit nepotřebujeme. Já hned skočím pro syna. A on ti sám všechno řekne. Má přece jít na draka. S drakem to vyřešíme raz, dva. Vylez! Vylez a hned! Já ti dám draka, ty draku. Kde pak asi tak tady nejseš? Kde? Tady taky nejseš? Tak kde asi budeš? Tady taky nejseš. Tady seš. Já tě mám draka, ty draku. A musím, varuju tě, nech tě intrik. Princezna se mi líbí. A navíc jsem jí slíbil před chvíli jako král. A teď jako královna, že jí budu mít rád. Tak jí laskavě přestaň děsit. Ano. A jestli to nevezmeš na vědomí, tak se ti může stát to, co je obvyklé v jiných přísnějších královstvích. Budeš o hlavu kratší. Ne, ano, o hlavu kratší. O hlavu kratší. Je, o hlavu kratší. To je nápad.
příšerného a zlého draka Bohouše, který každou princeznu hned nadrobno rozkouše. Strašidlo! Vy jste princezna! Ne. Můj pán strašlivý čtyřhlavý drak Bohouš již 4 roky na tebe čeká. 4? To je ta čtyřka na kostce a netvor, co mi cestu skříží. To je dobře, že jsi tady. Co je dobře? Nic není dobře, všechno je špatně. Jsem bezhlavý rytíř a ty se máš bát. Všechno vychází podle věštby, chůvo. Nejsem chůva, jsem bezhlavý sluha příšerného draka Bohouše, který každého prince pokouše. Mama! Pavlínka, tvoje princezna je u tebe. Paňáca bez hlavy tam by. Normální strašidlo. Drželo tě a mluvilo o drakovi. To si nesmíš tak brát. Nemohlo to mít v hlavě v pořádku, když ji vůbec nemělo. Ty ses ho nebála? Ne. Měla jsem předpovězeno, že mi skříží cestu. A věřila jsem, že bys mě ochránil. A teď už tomu asi nevěříš, viď? Stačilo, abych ti podala klacek a ty bys ho umlátil. No. Ale jo. Máš jenom trochu pocuchané nervy. Asi z hladu. A taky z toho, jak tady spolu vůbec nemluvíte. Zavolám tvé rodiče a usmířím vás. Ne, ne, to nejde. Nejde. Nejde, nejde, nejde. Ale pak proto musíte mít nějaký velice vážný důvod. Protože jinak jste všichni tři moc prýma. Všechno je to vlastně kvůli mému lakomému dědovi Maximiliánovi, co visí 10 let vedle v sále. Na obraze, na obraze. A co ten stařeček udělal? Utratil celé bohatství našeho rodu. Takže nám zbyl jen tenhle čím dál tím chudší hrad. A Amos. Zdá se, že tebe to trápí ze všech nejvíc. Aby ne. Chudý princ se nemůže ani oženit. Každá princezna chce jen bohatého. Některá to má dokonce i předpovězeno. Co já vím od chůvy, tak z předpovězeného se nemusí úplně všechno vyplnit. Hulahy! Kde jste kdo? Jménem císaře, je tady někdo? Nesu příkazy pro krále. To nám ještě scházelo. Císařský posel. Pavlínko, prosím tě, jdi mu chvilku dělat společnost, já všechno zařídím. Tak, udělejte si pohodlí. Odložte si přílbici. Ne, ne, předpis mi to zakazuje. Někdo by mě totiž mohl využívat po dobrém nebo po zlém. Au! Tomu nerozumím. Kdybych si totiž sundal přilbici, tak by mě mohl někdo mazat med kolem úst, anebo naopak by mě mohl praštit klackem přes hlavu. No králi, konečně, že jdeš? Měl jsem určité starosti. To nebyly starosti, to byly radosti. Starosti teprve přicházejí se mnou. Můj nejmilostivější císař Hugo nařizuje, aby z větší úcty k císařskému majestátu byly všechny hlavní brány uše hradu otočeny směrem k císařskému paláci. A to tak, že ty musíš svůj hrad otočit takhle zpátky. Celý předem vzad do 10 dnů, rozumíš? No to nemám. Co nemáš? Čas, chuť nebo peníze? Peníze! Ah, on nemá peníze, princezno, slyšela jste to? On nemá peníze, je to chudák, je to chudé království. Podívejte se na něj, vysmíjte se, utečte pryč. Nic jsem neslyšela, neposlouchám vás, čekám tu na prince. Princ přijde, určitě přijde. Ne, já chci, aby právě teď přišla královna. Já chci, aby přišla královna. Nejste moc uctivý, jsem tu host právě tak jako vy. Ne, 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 já jsem tady ve vyšším poslání, tak co je s tebou královno? Ukaž královno, ukaž, kde máš šperky, kterými tě král stoupí. Nic, žádné náušnice, zlaté boty. Vaj, ty šuně! Nemá zlaté boty, teď je to
chudá královna a tomu já mám věřit? Ano, ne. Chci, aby mi odpověděl král. Králi, tak co je s tebou? Králi! Králi, to jsi tak lakotný, že svou ženu ničím nestopíš na odpověď. Ona ví, že nemáme na zbyt. Ne, chci, aby mi odpověděla královna. Já. No královno, proč otálíš, proč se nesluší? Co se nesluší? Kde jsi? Královno, tobě nevadí, že ty tvůj král ničím nestopí. To je to jedno. To nejsou důkazy lásky. Kdo to řekl? Já! No moment, teď už vůbec nevím, v tom plecháči, kdo to se mnou mluví. Chci, aby přišel král. Tak, králi. No král, král. Hned přijde, králi. Ale hned přijde. Sam jdou, králi. Kdo tady dupe, co jdu? Králi. Ty jsi vzal své královně v její. Co to děláš? To jsi takový lakotný a ještě kradeš. Už mi ho vrátí. Pojďte, princesno. Utečeme spolu. Pojďte pryč. Já nejsem zvyklá utíkat od rozehrané hry. Zůstanu tu. Už se tady totiž trošku vyznám. To si jenom myslíš. Já ti ještě ukážu, co je tohle za vykutálené království. Teď už víš, že jsem jen kašpar, blázen a podvodník. Já se necítím podvedená. Dělal jsi to všechno kvůli mě? Líbilo se mi to. A kolik hezkých slov si mi řekl. Ať už jako král. Nebo královna. Byla jsem princezna za 3 koruny. To je dost málo, ne? Málo. Vždyť ostatní princezny jsou jen za korunu. Když o ně princ stojí, sklání před nimi jenom tu svou. Je. Když to řekneš takhle hezky, tak se to i hezky poslouchá. Všechno jsem poznala hned, když jsi přišel jako král. Já jsem si taky myslel, že to víš. Ale nevěděl jsem, jak z toho, aby ses nenavstekala nebo neurazila. Ty jsi taková, že všechno hned prokoukneš. A ty ses vážně ne? Nic? To se tedy u princezny hned tak nevidí. Já bych taky asi marně hledala rodinu, která by byla víc. Jedno tělo. Jedna duše. Já žádám, aby přišel okamžitě král a královna. Oba, teď najednou. Král a královna. Co tady tak křičíš? Vždyť jsme tady. Je. Král a královna. Tato! Mámo! Pomořej, myš. Pustíme tam kocoura, on je, písemně zradila, toto dopadlo. Kdo to je? To měl být císařský vyslanec, co nám chtěl otočit království. Otočit? Ale ne, jasnosti, to jsem přece já, váš věrný sluha Amos. Za císařskou vyslance jsem se jenom vydával. A kdo je to děvče, co se tu vydává za královnu? To je princezna Pavlínka, no, maminko. No právě, a kvůli té jsem se tady já vydával za kde koho, jenom proto, aby si ho nevzala. Jindřišku. Ale to je Pavlínka a Jindřišek je více po této straně. Ty jsi si vybral takovou pěknou nevěstu. A je to tady. Už se s náma sánky rozjeli a my jedeme tam, kam jsme nechtěli. Tak vidíš, že si hezkou a milou princeznu nemusí namluvit jenom bohatý princ. Ale vaše jasnosti, vy ani netušíte, jak by princ byl bohatý, kdyby se mi podařilo dostat tu princeznu z hradu ven. Amosi! Snad si nechtěl Pavlínku vyhodit. No jenom trošku. Nechtěl, no, ne. No proto. Já jsem jenom chtěl, aby se princ neoženil, aby měl nárok na tu podporu od Spolku svobodných princů. Dík je to prosím 5 000 zlaťáků. 5 000 zlaťáků? Ne, vy jste skočili jako žába. Tohle jsi mi neřekl. Chtěl jsem ti říkat úplně jiné věci. Je. Tady, co stojíte, vystál ten osel.
vedle něj posl... Moc mu to slušelo. Oslovy? Poslovy, co přijel na tom oslovy. To vám to dává takové potíže se soustředit na chvíli, co říkám. Ale pozor, ten posel se zase vrátí s těmi penězi. Jenom prince nesmí oženit, jinak jsou ty peníze definitivně pryč. A, no, podívej, mimořádná příležitost se nesmí promarnit. No, moudrá řeč. No, takhle hezkou princeznu by Jindřich už asi nikdy nenašel. Ale teď jste tomu dál, teď jste rovnou strčil ty sánky do škarpy. Ale Amosi, co se rozčiluješ? Taková pěkná princezna má přece větší cenu než 5000 zlatých. Ale jistě, ale já vím, že je hezká, ale ona chce být také bohatá. Ano, Chůvaj to předpověděla. Já nechci být bohatá, já chci být šťastná. Takže na tom netrváš? Trvám. Na bohatství? Ne. Naštěstí. Ne, já jsem prostě úkol nesplnil, já tady končím a vy si klidně hoďte zlaťákem, kdo z vás dvou tady bude královat. No tak podívej, král může být stejně jenom jeden, takže proč bychom si tím zlaťákem nehodili? Pokud ovšem nějaký najdete, jediný, který zde je, je právě na břiši vašeho otce. No tak ho odloupneme. Stejně něco budeme potřebovat na zásnuby. Kostky nelžou, věžba se vyplnila a do puntíku. Princ, princezna, lazebník, stojník, pistolník, štolba, páže, sokolník, sluha. Amos, to